A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Vojtěch Dyk. Vojtěch Dyk, herec a zpěvák, kdyby náhodou někdo nevěděl. Nemám to moc rád, tyhle ty herce, zpěváky nebo zpěvákoherce. To věřím. No, já jsem se vždycky věnoval jenom jednomu a pořádně. A já jsem ještě fotbalista do toho. Jo, to mě někdo říkal, no, jako částečně maniakální. No, vlastně částečně plně maniakální. Jo. A přestoupil jsem teďka za 10 000 korun do SK Vacov. Zjistil jsem podle jednoho článku, že jsem stejně drahý jako Honza Koller teďka momentálně. Koller na to potřebuje tomu asi 55 nebo kolik, že jo? Ale je pravda, a vy jste jako velký fanda na fotbal. Fanda. A například, když jste byl u těch nápisů, tak jsem viděl u nás v hospodě nad pisoárem ceduly, jako chlapi, neházejte ty vajgly do těch pisoárů těma rukama, co je vybírám, vám potom čepuju pivo. To ano, ano. To jsem taky viděl. Tak jsem hnedka... Hele, vy jste na fotbal trošku vysoký, čili byste měl být dobrý na hlavičky. No, já se toho bojím. Já jsem snad neudělal v životě jediný sklus a jestli jsem dvakrát hlavičkoval všeho všude. No, no. Moment, abychom si to vyjasnili, kde hrajete ten fotbal? SK Vacov. SK Vacov. To je můj domovský klub, ale potom ještě to hraju Šumava, taky, že jo? Šumava, přesně tak. A potom hraju ještě za jeden tým charitativní Real Top Praha. Zdravím všechny hráče a spoluhráče a jejich ženy. A proč? Proč zdravíte jejich ženy? No, protože mnohdy znám spíš ty jejich ženy, než... A to je fotbal, který by mě možná bavil. Já vám to věřím 100%. No. Přijďte jako... někdy na lavičku. Já jsem právě na lavičce a tam jsou ty ženy, že jo? No, to věřím. A na hřišti už jste byl někdy? Byl a v obou případech to byl záživný. Jo. Hele, ale tak ten Vacov, to je to místo, kam vyjezdíte na venkov, ne? Ano. A jste si tam odpočal teďko? Já jsem si tam odpočal, ano. No, jak říkáte. No, tak já to znám, já taky takhle jezdím, ale, jiným směrem. No, ale a tak jste tam byl celý léto? Ne, nebyl jsem tam, byl jsem po dlouhý době s rodinou v Toskánsku, ale jako, že i s rodičema jsem vzal, rodiče a rodiče partnerky jsme vzali do Toskánska a bylo to velmi záživný. To, když mluvíte o těch rodičích, ono se o vás málo říká, že vy jste syn velkého otce. Pane Radko Pitlíka, no málo lidí to ví, myslím, protože to je velká postava, literární historik a velký znalec Haška, asi největší v Česku. Tak my máme jiný jméno, takže to... Tak já myslím, já jsem dokonce někde koukal, že máte jiný jméno, že tatínek s tím prožil to trauma v dětství, že se posmívali tomu jménu, ale on z něj udělal tak seriózní jméno, že myslím, že už by se neposmíval. Já naopak teďka uvažuji o tom, že kdybych třeba někdy, nedej Bůh, vydal třeba nějaký básně nebo něco takového, tak bych se udělal pseudonym Pitlík. Jako po otci. No, no. No, ale tak on je velký znalec a opravdu historik literární, ale i autor, že jo? Když jste takhle byl jaksi doma ještě, no ne, tak mít tak vzdělanýho chytrýho otce někdy i přítěž, protože oni někdy mají tendenci sdělovat těm dětem ty svoje poznatky a je to určitý nápor, bylo to u vás taky? No bylo, doteďka vlastně lituju, že jsem mnohdy po půl hodině jakoby opustil tu debatu, protože by mohla trvat třeba i 3,5, ale je pravda, že jako můj otec, musím říct, že on funguje výborně s mojí matkou, protože můj otec si pamatuje všechny souvislosti a nepamatuje si jména a moje máma zase umí ty jména, takže se tak jako, když jdou sami do společnosti, tak nemají šanci. No, ale my to měli podobný s Ivankou, ona si pamatovala data, termíny, ale teď je zapomněla. A strašně jí popuzujou moje termíny, protože já si nepamatuju teda jména lidí taky, jako váš pan otec, a časy taky ne. A ona vždycky říká, to takhle nebylo, ale už není schopná říct si, kdy to přesně bylo. Takže my už nikam nechodíme teda, ale... No ne, ale na druhou stranu, tak třeba, když jste studoval, že jo... a herectví, tak to vašemu otci není nějak vzdálený. Jistě vám k tomu dal svůj názor, nebo dával? Je pravda, že na Damu třeba, když jsem chodívával, tak po každý premiéře jsem měl třeba na posteli takovej čtyřstránkový elaborát o tom, jak bych to měl hrát, proč bych to měl hrát
co vůbec hraju. A potom na konci bylo vždycky, proč bych to radši vlastně vůbec dělat neměl. Můj otec psal jenom ten závěr. Tak chtěl zkrátit si ten čas asi nějak. No, ale tak na druhou stranu, ona je to ohromná deviza mít takovýho pana otce, protože spoustu věcí, aniž byste věděl, víte díky tomu, ne? To je pravda. No a vy jste se teď pustil do takového zvláštního projektu, že jo? Do té Bernsteinovy mše, což je poměrně zvláštní projekt. Jak jste na to přišel? Vlastně úplně jednoduše, já jsem dřív zpívával v takovém pěveckém sboru, Pueri Gaudentes, a tuhle tu, já nevím, jak to vlastně pojmenovat, že mám pocit, že to je, jako není zařaditelný, že to není ani opera, ani muzikál, ani hra, ani scénický koncert, prostě nevím, vlastně je to prostě mše. No. A tenkrát se mše dělala poprvé v České republice v roce 97 na Pražském hradě a já jsem tam zpíval takový chlapecký solo. A od té doby si to vlastně furt nějak broukám a teď jsem si řekl, že teda už nebudu zpívat, že se k tomu vrátím, ale zaspívám si jakoby tu hlavní roli toho celebrujícího kněze. Ale vy máte jednu věc, kterou taky trošku znám, že máte vlastně v současné době 3 syny, že jo, v rodině. No tak vy to znáte trošku ještě líp, ne? Jak to myslíte? Že máte jakoby ještě jednoho v akci zdarma, ne? Nebo... No, ten přišel až... To je pravda, že na jeho výchově jsem se podílel jenom vnitřně, soustředění. Ne, ale ona je to zátěž tolik chlapů. Hlavně je to zátěž pro tu ženu, co tam je v tomhle případě, ano. Pro Taťánu, že jo? Je to tak. A je to docela nápor, ty ženy počase si na to stěžují a já vždycky, tak já nebyl v takhle početným jaksi seskupení, to byly 2 a teď 1, ale ty ženy vždycky tím začnou trpět, protože tam nemají vlastně žádnou oporu v tom ženském elementu a ty chlapi to tak zvláštně jak si zanořejí. No tak jako žít se 4 pindourama prostě... Že jo, že já to... Nevím, i na chlapa je to někdy hodně, že? Pro mě jako... Člověk pro... občas musí odevřít i okno, protože už tam... Já jako ten hlavní pindour si občas jako musím říct zajít někam mezi ženy. No, to se chtěl vědět, jestli to máte podobně. A jak to snáší Taťána? Jak to snáším já? Ne, že jo? Taťána, jo, no, Táňa teda. Já jí moc neříkám Taťána. To je jedno, ale ona se píše Taťána, ne? Jo, jo, jsem sám v sobě skočil do řeči. Vy nevíte, jak se píše vaše žena? Takhle víte, která to je? Doufám. Poznal byste ji, kdyby teď přišla. Teď, kdyby přišla, tak bych ji poznal. Tak jako, já myslím, že... Ona se má fakt v naší domácnosti krásně, jo, ale je pravda, že si musela vytvořit už dávno takový spolek, jmenuje se to G6, je Girls 6, což je prostě spolek, takový pipi spolek, kde se prostě sejde se svýma souputnicema a prostě právě to, co u nás doma není že třeba vůbec. My si s klukama zase tak neradi, povídáme o rtěnce z Dioru, když to... Tam se to prostě hodí a tam to miluju a dokážu o tom fakt básnit 3,5 hodiny. Třeba. No ne, oni totiž to většinou... Ale samozřejmě, že tam stejně probírají ty pindoury zase zpětně, ale většinou bohužel ne ty naše. No, ale... Jiný, jo? Tak to tak bývá, to znáte, no. Neznám. Do vašich rozvrácených vztahů mě netahejte, ale... Ne, ale oni, ať je to, jak je to, tak ty chlapi to větší množství vytvoří... jako určitý typický prvky, že jo, jednak tak, pokud je o pořádek, tak zaprvé, opach, no právě, to je jak už v to, prostě když jdete do šatny baseballového týmu, no. Tak prostě ty děti od těch 5 let už opravdu začínají trošičku páchnout. Takhle, holčičky tak ne, ale holčičky tak ne. Kluci už dávají zabrat jako někdy. To je pravda, teďka třeba například u toho staršího našeho chlapečka, nejstaršího, ve škole paní učitelka už zakázala, aby si děti po tělocviku nechávali jako věci ve třídě, což jo. Doteďka mohli, ale od těch 10 let už prostě to nejde. Nejde, no to už je tak. Ne, ale oni ty kluci jako vlastně rozvrátěj, jakoby ten řád toho domova vytvářejí takovou jeskyni loveckou, nebo co? No, tak to je sice pravda, zase na obranu nás, tak oni i 4 ženský by byl průser, ne? To nevím, to si neumím představit, no.
Já jako někdy na to ustanu, teďka jsem třeba, měli jsme dvě naše malé kamarádky, od jedné naší kamarádky, dcery. Jsme měli, když máme málo dětí, tak si občas přibereme i další. A poprvé jsem slyšel od té holčičky třeba větu, můžu ti pomoct. No. No, to zvláštní. Na to kluk nenabízí. Ne, já bych to taky nenabít, ale... Ale prostě ty ženský to v sobě nějak tu pečovatelskou službu. No to má, no. U kluka je naopak, že řeknete, pojď mi pomoct a ozve se takový zamručení, co je zase. Ale, no ne, a druhá věc je, že ta holčička vám může pomoct i s výchovou těch mladších sourozenců, zatímco kluci je spíš zraňujou různě, nebo mučej, nebo... dělají s nima takovýhle věci. Takže já si myslím, že to je daleko náročnější výchova, než když je to promíchaný. Tak my byli tři kluci a dvě holky a bylo to dobrý docela v něčem. No, ty holky tam, a když tam ty holky nejsou... Dokonce bych řekl, že to poznáte už, když vejdete do dveří té domácnosti, že tam holky nejsou. Tyhle, co máme u dveří? No ne, tam jsou boty většinou a ty už no, jsou cítit. No tak tam to poznáte, no jasně. Ty už jsou cítit, no. Chlapáci. Protože chlapečkovi smrděj chodí dílka, už když je malej některý. Přijďte si? Já jsem si všiml úplně malinký a už to smrdinko. Jako fotbálek malinko právě. Nebo tak. Hele, a takhle, když jste na tom venkově, no. Třeba na delší dobu, na odpočinek, co tam děláte? Děláte tam něco? Dělám. Jo. No. A co? Starám se o zahradu třeba. Jo. Takový jako běžný no, no věci. Dobře, a jak? Sekám rád trávu. No, to já taky, no. No. Já teda bohužel musím říct, že vždycky, když tam přijedu, tak vlastně mám pocit, že se tam něco rozbilo. Jo. Takže mnohdy je takový ty první dva dny, než se seznámit se všema katastrofama, co se tam událo. A vy jste tenhle typ toho šikuli takový? Ne. Nejste. Já jsem toho, ten typ toho nešikuli. No, no, to jsem si ulevil, já no. Taky. No. Ale vy zase třeba umíte s tou technikou, ne? Jakože počítače a tak no, dále, to vás baví. Já no. To třeba vůbec nechápu prostě. Já umím zapnout a vypnout telefon a zatelefonovat a to je vlastně celý. Jako. No to jste pěkně zbědovaný. No, totálně. Já bych potřeboval zase to kolečko zpátky. No to se už nevrátí, to buďte klidný. A vy jste takhle na tom, jako, jo. Já mám rád ty staré věci takový, jako bytelný prostě, bytelný nábytek prostě. No ale bytelný nábytek s komputerem nemá nic společného. No, to je spíš taková moje no, filozofie. Přihodejte do dřeva, filozofie. No tak si... No, já tomu vlastně nerozumím, jak to vlastně může chodit a tak jako... fungovat a tak, nechápu to, prostě to jde mimově. A to nemusíte chápat, stačí, když to umíte ovládat. Já jsem do dneška nepochopil spalovací motor v podstatě. Že to vybouchne přesně a zase to letí dolů. No. Tak kdyby to dali mě za úkol, tak by to nevybuchovalo přesně, ale... No ne, ale tak třeba sociální sítě to pro vás není teda. Ne. Facebook. Ne. No to je blbý, ne, dneska? Ne, já to uznávám jako nějaký zdroj, nebo nějakou platformu, dejme tomu, kde člověk může si dát jako reklamu na nějaký... No, nebo sdělení, že dělá tady mši. Ale abych jako, přesně tak, ale abych tam jakoby já sám dával nějaký příspěvky, tak to se mi ještě nikdy nepoštěstilo. Takhle, začneme od toho jednoduššího. SMSky bez problémů? Jo. Poznáte ji, od koho přišla? No, když to číslo mám uložený, tak jo. No, no tak vidíte, není to tak hrozný, no, jak je vidět. No. A paní to umí s komputrem? Páňa? Ne. Taky ne? Ta umí ještě méně než já. Jestli já umím 3%, tak ona umí třeba tak 0,5 promile, jako fakt. Jo. 0,5 promile? No. To je obdivuhodný, že se trefí domů, teda. No, oni vás vysvobodějí děti. Kolik je nejstaršímu? 10. 10, no, tak to už začne brzy. No, jako, už to funguje. No, samozřejmě. Ty vás vyškolej. Akorát on si převede prachy z vašeho účtu na svůj. To tam chlapeč, je taky, no. Chlapeček šikovná. A ještě se bude smát, a to ještě nezjistil. On neví, že je holej, furt ještě ne. A on to taky táta nikdy nezjistí. No a to taky další věc je platby a to všechno se jako tím směrem ubíjí, ano, uchází, no, že? Ale já to, z mobilu. Já to jako chápu, že to tak jako se uchází a já to prostě, není to můj směr, kterým bych šel taky asi pravděpodobně. No budete muset, Vojtěchu. To je jako, když se vynalez knih tisk, tak nešlo říkat, mě to písmo nezajímá. No.
budete muset. Já vždycky asi těch, jako teďka jsem zase u knížek já, takže já jsem vždycky tak o těch 500 let zpátky. Ale vy čtete papírový knihy. No, jasně. To já elektronicky. No, právě. No. Já to tady propaguju. Ale já potřebuji cítit tu vůni toho Remarka. Ty potřebujete cítit, pak si vemte voňavku. Ale ty knihy, existuje voňavka z knih? No, to určitě to někdo dělá, stará kniha se to bude jmenovat. Ale... Myslíte, že bych si... To je pro podvodníky úplná lahůdka, stará kniha. Na tu čtečku nastříkal nějakou. Ale ne, podívejte, já to tady už říkal několikrát, čtečka je jednoduchá. Za prvé, kniha je těžká. Je mi to jasný. Jak vám je to jasný? Už jste četli, je mi to jasný, že máme úplně jiný pohled prostě na svět. Ne, jiný pohled, já vám to prakticky zdůvodním. Já to totiž taky si zdůvodním. Já jsem taky idiot, který vláčí 30 kilo prostě na dovolenou místo 15, jako. No, je to těžký, ta kniha. V posteli, ještě když se to má rozevřít, může to vadit sousedce. Vy ještě nečtete s brejlema. Ne. Ne, to je za dveřma. Takže potřebujete pak brejle. Lampičku. Teďko, když usnete, stalo se vám to už? U knihy? No. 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 Tak když se probudíte, kniha je zavřená, že jo? Teda ji uklidíte a ráno, druhý den, víte, kde jste skončil? No, to zjistíte po hodině čtení, že jste tam, co včera. Ne, většinou vím, protože se probudím s tou knihou právě na té samé stránce. Tak si udělejte nějakou přihrádku na obličej, ta vám to nahradí, ten pocit, ale jinak ta čtečka si sama svítí, pamatuje si, kde jste skončil, můžete si dělat výpisky, je lehounka, dáte si do kapsy, nic neváží a můžete v ní mít 100 knih. A přesto si stejně radši koupím a přečtu tu starou knížku. Vojtadyk!